Já jsem Honzu poznala tak, že když jsme zakládali pracovnu, tak jsme chtěli víc poznat Žižkov. Jsme si vybrali od Praguliku prohlídku po Žižkově, kterou právě provázel Honza Badalec. A procházeli jsme s ním tady, byli jsme ve Skobě u Vaška a v azylovém domě, prostě pod sem Žižkově. Hodně jsme si rozuměli, povídali jsme si. A cirka za půl roku, když jsme pracovnu otevřeli a měli jsme otvírací večírek, tak se tady Honza objevil. A zajímavý bylo, že tady znal spoustu lidí. Igor Grimich, to byl Honzův spolužák, tuším se střední školy, inženýr architekt Vladimír Reichl, který nám tady dělal veškerý design, tak se taky znali, tuším zase z vysoké školy. Objevil se to můj kamarád Filip Humpl, s kterým se znal z reklamky. Takže tím, že on tady poznal vlastně spoustu starých známých, tak mu pracovna o to víc přirostla k srdci a začal jsem vodit lidi na své prohlídky. Když pak přišel s tím, že má nápad knihovničky vážených veršů, tak jsme řekli jasně, pomůžem ti, rádi to pro tebe uděláme. Bylo to o tom, že on z těch knížek, které měl různě z kontejnerů nebo mu dávali lidi v té době už, tak vybíral poezii. A tu tady měl v knihovničce a byl k tomu takový příběh. Vložte verše na váhu, uvažte jejich hodnotu a zaplaťte na baru. A nebylo to tak, že by se tím obohacovala pracovna, ale on si tím vydělával na členství v sdílené kanceláři, protože to chtěl vlastně sepsat svoji literární pozůstalost. Když jsem poprvé přišel s počítačem a chtěl začít psát, tak jsem ho našla před pracovnou, kde měl epileptický záchvat a volala jsem mu záchranku. A vlastně pak už se z té nemocnice nikdy nedostal, takže jsem měla velkou touhu podpořit to, aby ta jeho pozůstalost nějakým způsobem zpracovaná byla. Potkala jsem se s jeho dětma, s dalšíma lidma, které měli chuť se do toho zapojit a myslím si, že má smysl, aby sbírka básní Honzy Badalce vyšla. První materiál, který my jsme měli k dispozici k tomu, abychom z něj vytvořili nějakou knihu, byl scénář právě tátovy básně dramatizované s Deňkem Potužilem, kterou hrál v Rubínu. A to byl vlastně jediný materiál, který jsme měli. My jsme věděli od něj, že má, říkal tomu Banánová republika, spoustu banánových krabic, který byly po různých domácnostech po celé Praze a i mimo Prahu. Po tátově smrti se nám ty krabice jako kdyby zázrakem začaly vracet a začaly se nám ozývat lidi, jestli to nechceme, že to našli u sebe doma. Podle mě tady o těch materiálech neměl ani ponětí, že ještě existují. Myslím si, že jsou dávno ztracený. K nám se vrátili a myslím si, že by bylo hrozně dobrý to konečně vydat. A když nám přispějete na Hit-Hitu, tak jako jednu z odměn si můžete vybrat jednu z knih vážených veršů, respektive bude to taková náhoda a los, ale budou to Honze vyvážené verše, které jsem donesl a nepoužili se.